Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Dobrý den, milí diváci, jiného média CZ, potažmo druhého kanálu České nezávislé televize. Nacházíme se dnes v Novém Boru, v Pečovatelském domě. Máme tady paní Jolanku, která nám poví svůj příběh o jejím neštěstí, jaké má se svojí nohou, historii, co se týče péče lékařů a pečovatelského domu a podobně. Asi rovno tady přejdeme k věci, to nenatahujeme. Možná vás poprosím tady nejdřív něco o sobě, abyste mi pověděla. No, tak odkud začít? Tak dejme tomu asi tím úrazem nejspíš. Asi jak to všechno začalo? Do 24 jsem byla zdravá a ve 24 jsem měla úraz, tam to bylo cizí zavinění, to tenkrát zmizely důkazy toho cizího zavinění. No a nicméně teda po úrazu, já jsem měla obrata rozbitej, žebra zlomený, loket, paty rozseklý, zuby rozbitý. A to byl úraz překousli. Cizím zavinění, že vás někdo naboural? Já jsem bydla na ubytovně v Praze a tam jsem si občas povídala s tou vrátnou a byl tam jeden pán takový, který tam bydlel taky na stejném patře jako já v šestém. A jednoho dne jsem si tam s ním povídala a on tak jako vyšel ze zadu, tam ze záchodu. Pak jsem šla já na ten záchod, pak šla ta vrátná a ta se vrátila s tím, že se jí tam z pokladničky ztratil 50 korun. A on se mě podíval a řekl, co si udělá ty. A začal mě tam odtaď vyhazovat, no dopadlo to tak, že mi dal prostě z každé strany jednu a já jsem ztratila vědomí. A pak vím, že jsem byla na střeše, jsem viděla nějakou tyč, asi hromosvod. A chtěla jsem se chytit a otočit se, kde je. A najednou byla se tmá, probrala jsem se v nemocnici teda v tomhle tom stavu. A nikdo nic tam bylo tenkrát u toho incidentu, když mi tam dal prostě ty dvě facky v tom přízemí, tak tam bylo 5-6 lidí, ale pak teda jako údajně nikdo nic neviděl, neslyšel. A když za mnou přišla policie do nemocnice, tak říkali, no, že tam třeba jedna holka, že jim říkala, že mě, když mě našli dole, pod tím barákem na zemi, takže jsem se probrala, že jsem něco mumlala, že mě schodil. A pak, že jsem zase jako upadla do bezvědomí. No a důkazy teda jako se údajně žádný nenašly. Já jsem potom se odvolávala, že jo, ty vyšetřovatelé mi většinou poslali psychiatra s tím, že ten se mě snažil přesvědčit, že to byla sebevražda. A říkám, no to žádným sebevražda. V případě sebevražda nebyla, což teda konce policie potvrdila, protože na chodbě byly takový květináče, ty byly rozbitý a hlína z těch květináčů se našla na té střeše. Já jsem bydla v šestém patře, vedle byl pětipatrový blok napojený a tam našli tu hlínu, takže z toho tam bylo takový obrovský okno na té chodbě, takhle byl výtah, takhle byla chodba s pokojem a kolem tohohle okna jsem nikdy nechodila, že jo, já jsem z výtahu šla rovnou prostě. A tentokrát prý bylo to okno otevřený a zvenčí byl ten parapet hliníkový byl zohybaný, takže mě se zřejmě podařilo nějakým způsobem dostat přes ten parapet na tu střechu. Jestli mě chtěl vyhodit z okna, nevím, tohle fakt jako tam mám tmu. A takže já jsem nějakým způsobem se dostala na tu střechu toho pětipatrového bloku vedle. A tam teď jsem teda spadla dolů, já jsem myslela, že jsem spadla na trávník. Ale tam byly dva takové železní rošty, jeden byl takhle prohnutý, takže já jsem, protože to odnesla levá strana, že jsem zřejmě padala prostě po zádech na levý bok a ten rošt, jak se prohnul, tak to asi trošku stlumilo ten pád. Takže já jsem jako úplně zmatený, jako vám tě dá někdo ublížit? Nebo... No on mě obvinil, že ta vrátná řekl, že jsi ztratil těch 50 korun, že jo? Ha, takže kvůli 50 korunám. A on řekl, že jsem to ukradla já. Já říkám, to není pravda, já jsem nic neukradla.
No a on mě tam tady začal vyhazovat, že jo, my jsme seděli tam, co ona měla ty klíče, že jo, na ty vrátnici. Aha, takže to je takový ten klasický případ, kdy někteří lidi kvůli stovce a kvůli svému egu, tak nějakým způsobem takhle se jako pustí do člověka tady, jo. Dobře, my jsme se dnes ale vlastně měli bavit o těch následcích, o tom, jak vlastně funguje naše zdravotnictví, nebo jaké tady s ním má zkušenosti tady paní Jolanka. To je vlastně na asi příběh třeba jakoby další. Takže dobře, takže takhle začaly ty vaše potíže se zdravím, nebo zdravotní potíže, až vlastně do stavu, v jakém jste teď, to znamená, vy teď bydlíte v pečovatelském domě v Novém Boru. V podstatě to, co jsme si pověděli, než jsme přišli, tak paní má tedy amputovanou nohu, která je teda nesmírně bolí, má tedy druhý stupeň invalidity, ačkoliv podle svého názoru by měl mít teda ten nejvyšší, má teda ukrutné bolesti, které se tedy střídají, až vlastně se... Tak já žádám o třetí, no, když jako, no, byla bych ráda i za ten třetí, no, protože ta dvojka je fakt málo. No možná si pojďme říct tady, co vás trápí, co se přesně jakoby přihodilo, proč vás to vlastně bolí, nebo jaký je vlastně ten problém. Protože jako věc tohoto charakteru, pokud, co se týče jakoby nohy, tak pokud je amputovaná, tak pokud je jako dobře operovaná, tak by bolet asi neměla, to se nejspíš shodneme. Samozřejmě jsou tam nějaké psychosomatické potom jakoby záležitosti, že třeba člověka bolí třeba palec u nohy, kterou nemá, tam se pak chodí třeba na terapie k těm různým psychosomatickým lékařům typu doktora Hnízdila a podobně, kteří dokázali tu situaci vlastně řešit, ale tento případ není tady on. Paní, co mi tady pověděla, je, že kromě toho teda, že jí byla odebrána teda ta noha, tak podle sebe tedy tu kost nemá jakoby dostatečně dobře jakoby zahlazenou. Tam je spíš o to, jakým způsobem se tedy chovali ty lékaři, proč to nechtějí dotáhnout do konce, nebo možná mi tedy pověste svůj příběh, jako, co se stalo, proč, jak s vámi jednají ti lidi. A... No, tak takhle hlavně, aby taky bylo jasný, proč jsem tu nohu si nechala amputovat, protože spousta lidí si myslí, že jsem nějaký blázen, který si prostě nechal uříznout nohu, aby mě mohl někdo litovat, nebo co, opravdu se s takovýma případama setkávám. Já jsem po tom úrazu, mě v nemocnici tenkrát v Praze nechali ležet na zádech 4 měsíce a tady mi takhle provrtali nohy skrz drátama a povisli na to závaží, který mě chtěli jako nějak natáhnout tu páteř. A po 3 týdnech tady ustřihli, pak ten drát vytáhli, dobrý, tady ustřih drát, vytáh a v tu chvíli tam vlíkla elektrická bolest prostě, když tam mám, když mi tady dopouští 220. 30 let bolesti, denodenně ve dne v noci. Po 30 letech už jsem nevydržela, říkám, už mi to uřízněte tu nohu. Napsala jsem panu doktorovi, že já jsem tam tenkrát bydlela na Kladně 18 let, takže já tam byla fajn ta ortopedie, jak jsem si říkala, tak to zkusím tam. Pan doktor mi odepsal hned, že jo, že několik amputací dělal a že jsou lidi, že si to vesměs pochvalujou, říkám, tak dobrý, jak snad by to mohlo pomoct. Já už jsem tu nohu nemohla ani unést, já třeba v týhle mám ještě jako zbytek nějaký hybnosti, ale tahle byla fakt skoro a já už jsem ji, jo, já jsem ji nemohla utáhnout. S tou bolestí byla, když váží prostě metrák ta noha. No a tak nakonec jsme se teda asi po 3/4 roce domluvili, že teda mi tu amputaci provede. No a když jsem se probrala z narkózy, jak ta noha byla uříznutá nad kolenem. A při tom letě jsme se domluvili, že to uřízne v půli stehna, protože ty bolesti byly od kolena do půli stehna, že jo, tady ta oblast. A já říkám, vy jste mi to uřízli, kde jsme se domluvili. Nic na to neřekl, odešel, k šesti práškům přibyly další 4 na noc, co pátová injekce. Chcete jmenovat tedy toho doktora, který? Vám to jako způsobil, nebo jenom tu nemocnici, nebo radši vůbec? Já myslím, že pan doktor, jestli tohle někdy uvidí, jak bude moc dobře vědět a že se pozná, jako, to je těžký tohle, že jo, protože já jsem psala třeba, teď nevím, na ministerstvo, na ombudsmana, z jednoho místa mi přišlo, že můžu podat stížnost. Ale abych počítala s tím, že když to prohraju, takže budu platit soudní výlohy, že já nemám nejmenší chuť a čas ani náladu se s někým soudit, jo.
vědí moc dobře, co mi tam s tím udělali, takže... No, to je kapitalismus, no. To funguje v tomhle systému, že pokud se nám něco nelíbí, tak stížnosti se samozřejmě zamítají a pokud chcete podat na něco žalobu, tak musíte se na několik desítek, na listovek tisíc korun, čekáte 5-10 let a pak se uvidí, jak vlastně celá věc dopadne. Nehledě na to, že tam jsou různé potřeba, různé psychologické a psychiatrické posudky, které ta protistrana, především tady bohatší, tak si může třeba zajistit nějakým jiným způsobem než člověk, který je opravdu nemohoucí, měl nějakou životní smůlu a nemá žádnou víceméně nebo minimální podporu. Takže to samozřejmě víme, jak fungují soudy v současném socioekonomickém vlastně monetárním systému. Takže vlastně, jak to tady pokračovalo dál, takže vy vlastně máte, teda, měl vám to amputovat tady nahoře někde v půlce, vám to amputovali tedy nad kolenem, jakoby těsně tedy, jo. A vy tam máte tady tu kost nějakým způsobem, jak upravenou, nebo? No, pak teda asi po 14 jiných slzách jsem šel za zástupcem primáře, jestli by mi to nějak opravil, že teda to mělo by uřízit tady, takže prostě vlastně se uřízlo to, co mě nebylo, tam, kde to bylo rozřezané. A všechna ta oblast, kde ty bolesti byly, tak mi zůstala, že jo. Takže já jsem to chtěla, jestli tady jo, tak to domluvíme tady s jiným panem doktorem a to. No, takže to uřízli, asi 5 dní to bylo takový docela, jako to vypadalo slibně, a pak to najednou začalo šíleně bolet. Já říkám, prosím vás, jako není tam, je to tam řezavý bolesti, je tam ta kost nějak zabroušená, nebo... A říká, já jsem si dal záležet, já jsem to zabrousil, aby vás to netlačilo. Mm-hmm. Opravdu dal jsem si záležet, ale já už vás operovat nebudu. Já říkám, no a tak uděláme aspoň rentgen, kdybych teda s tím pak ještě potřebovala jít někam jinam. To není potřeba. Třikrát jsem se tam ptala, jestli by mi udělali rentgen. Vždycky mi to odmítli, že to není potřeba. To je zajímavý, přitom rentgen je poměrně rychlá, jednoduchá, levná záležitost. Tak jsem si ho potom nechala udělat z rehabilitace. No a tam jako to i laik vidí, že tam je prostě pravý úhel, že to je uřízlý a ty hrany, ani to by tam byly nějaký obloučky, že jo. No, takže ta kost tam prostě zabroušená není, no, že to do toho svalu, prostě je to, jak kdyby mi někdo řezal nohu zaživa, prostě, no. Teďko třeba zrovna je chvíle, kdy je to trošku v klidu, jak se moc nehejbu, ale stačí, no, to někdy bolí i v klidu, že jo. Ale jak říkám, no, každých třeba i tři půl minutový záchvaty během 5 minut a 5 za 10 minut znova. Jindy jsou to zase, že to není tak ta úplně nejsilnější, ale zase to tam řeže, štípe, pálí. Třeba hodinu, dvě v kuste, kdy já prostě sedím jenom sotva dýchám a pak už hřbu, že jo, jako to je denně prostě ty slzy jdou, protože ta bolest je taková, že to prostě se nedá potlačit. Takže kdybyste si přála tedy, aby vám to přeoperovali, aby to nějakým způsobem tedy otupili, aby to nemuselo tedy bolet, aby došlo k nápravě, opravě tedy té operace. Co se týče teda toho invalidního důchodu, tak ten máte spíš jakoby z toho důvodu po té operaci, nebo to přetrvalo teda od té doby, co tam došlo k tomu zranění jakoby dříve, nebo... Teď co, invalidní důchod? Jestli teda ten invalidní důchod, co vám dali na tu nohu, tak jestli jste ho měla v tom stavu, jak máte teď ještě před operací, nebo se vám to upravovali po té operaci? Ne, takhle, já mám invalidní důchod, mám od roku 88, od toho úrazu, od toho pádu z té střechy. Jasně. Protože já jsem u té doby na vozejku, že já jsem ochrnula od pasu dolů. Takže to, a teď tam byly ty šílené bolesti, no a teď teda došlo k tomuhle tomu. A já jsem se jako pokoušela právě hledat různě, já jsem teda jako první jsem psala do Brna, protože tam teda kdysi mi operovali 4x páteř a tam byli od profesora po uklízečku úplně fantastický všichni. Jo. Tam, brněnské nemocnice. No, tam lidi přicházeli prostě zhroucený bolestí a odcházeli tanečním krokem s úsměvem na tváři, protože tam byly opravdu obrovský machři na páteře, na plotínky, na skoliozy. Takže tam, no a tam, když jsem přišla, to mě viděl pan profesor až po 5 letech od úrazu, říká, prosím, co tam s váma dělali. Jako po tom úrazu, já říkám, no, nechali mě 4 měsíce ležet, dali mi závaží na nohy a cpali mi bráškama, jo. No, říká, vás měli do 48 hodin operovat, vy s vaší vitalitou byste chodila voli. Měl tam kostru,
tady ten obratel máte rozbitý, roztříštěný, ty úlomky jsou zapíchaný do míchy, ukázal merengem, tohleto, to se musí všecko vyndat, uděláme vám tam štěpy, jo. Prostě jako člověk s člověkem mi řekl, co s tím udělá, jaký jsou možnosti. Bude vás to samozřejmě ještě pak volat, ale mělo by to být lepší. Já říkám, no tak bezvadný, že jo, já už jsem se dělala takhle zroucená, což už jsem teďko taky, protože se nemůžu na tuhle stranu moc nahybat. A vyspravili to, mi zachránil život tenkrát, bylo 50% lepší, ty jo, se to zlepšilo, ty bolesti. No tak jsem psala tam, ale tam teda odtaď mi napsali, že bych to měla spíš jako podle místa bydliště řešit spíš z Prahu. Tak jsem zkusila zase. Co mám informaci, řekli tedy spíš, ale já tuším, že dnes už nezáleží na místě bydliště, že už nejsou vlastně takové ty místně příslušné nemocnice, jako bývaly dřív, že dnes vlastně člověk může jít i jinam. Ano, ano, říká se, že pacient si může vybrat, kde chce být ošetřen, no, to na kterém pracovišti. No. To se sice říká, ale je to technicky neproveditelné, protože za prvý, když teda vám nenapíšu sanitu, tak se vozíčkař nikam nedostane. Pokud nemá nikoho v rodině, kdo by ho tedy převezl a pomohl mu, asi tak, předpokládám, že tedy tady jde i o finanční stránku věci. No, pochopil jsem, že vy asi nemáte nikoho, kdo by vás mohl třeba převést nebo pomoct. Já třeba nedávno jsem byla v Brně zase to zkoušet na chirurgii, tam to jsem se tam dostala až přes ministerstvo, mi poradil, ať zkusím chirurgickou společnost v Brně, já jsem tam napsala. Přes ně jsem teda dorazila na tu chirurgii, ale musel mě tam odvést, tady jsou se vozíčkář, který má auto, ale má špatný ruce, tak mě nás musel zase vést další kamarád. Ty mě tam odvezli, čekali na mě, kdyby řekli, že mě nepřijmou, tak by mě odvezli zpátky. Ale protože řekli, že mě budou hospitalizovat, no tak kluci odjeli, ale zpátky už pro mě pak přec nemohli, že jo. Za 4 dny jsem byla z Brna propuštěná. No a nedali mi sanitku, že si to mám zařídit. Já říkám, ale já nemám jak, já nemám kdo by mě odvez, nemám peníze, vlakem autobusem jet nemůžu. Třikrát jsem se ještě vracela na to oddělení, jestli si to nerozmyslí, jestli mi tu sanitku nedají. Tam večer tam byl pan doktor, říká, co tady tak sedíte, já říkám, já se jdu znovu zeptat, jestli mi nenapíšete tu sanitu, já se nemám jak dostat do nového bytu. A sestřička říká, paní si myslí, že jí napíšeme sanitku. A no, je fakt, jako se vysmála. Takže nic, no a já jsem tam seděla teda v tom přízemí, že jo, do druhého dne, do dvou do noci jsem telefonovala, od oběda do dvou do noci jsem i mrbere telefonovala, ještě tam byla aspoň možnost nabití si telefonu. Až druhý den dopoledne v 10 hodin se sehnala teda dva známí, kteří se o tu cestu podělili a dovezli mě domů. Já jsem volala na televize, na policii, tu mi doporučil teda zase člověka v tísni pán. A přišla hlídka a říká, no když on teda někam zavol a říká, když budete vědět konkrétně kam, tak můžete znovu zavolat 158 a tady po Brně vás můžou odvést. Že ten z toho člověka v tísni mi doporučil nějakou charitu třeba, abych někde přespal tu noc, s tím, že mi druhý den pomůže hledat nějaký vodu. No tak jsem ve dvě v noci jsem našla nějakou kolej, kde je 6 pokojů bezbariérových. A tak jsem jim ráno volala, že teda jsem našla nějaký ubytování, aspoň na tu jednu noc, jestli by mě tam teda mohli odvést, tak mi řekli, že nemají oprávnění mě tam odvést. Já říkám, kolegové večer říkali, že když budu vidět konkrétně kam, takže můžu zavolat a že mě odvezete. No ale my opravdu nemáme oprávnění. A tohle, co se tady dělo v té brněnské nemocnici? To se dělo teďko v Brně. Takže vlastně, co se týče lékařské péče v brněnské nemocnici, tak ta je příkladná, nebo byla tehdy příkladná, byla v pořádku, ale potom už ta následná starost o to, abyste se dostala domů, tak to už potom byl jakoby potíž tedy, jo? No tak ta péče tam byla taková, že... No ale vyřešili vám ty potíže s tou páteří, aspoň tedy jako ke spokojenosti. No to bylo před 25 lety, že? Jo, takhle, takže brněnská nemocnice před 25 lety a brněnská nemocnice aktuálně. Ano. O tom se bavíme. Aha. Před 25 lety tam byly skvělý na ty páteře, to byla ortopedie, že? Ale teď jsem tam byla na chirurgii. Jo, a teď to dopadlo tak, že když jsem teda řekla, že mám tadyhle bolesti, tak první, co bylo, odebereme krev. To zase mě to vždycky dojde až potom, říkám, proč mi berou krev, když to přece se musí udělat nejdřív rentgen, že jo? No, tam je, no, kvůli, tam jsou různý ty zánětlivé markery třeba a podobně, aby zjistili. Jo, no, ale já mám za ty roky, mě tenkrát v tom herce, než mi dali kapačky tadyhle,
tak mě tadyhle já měla všude modráky, mám rozpíchaný žíly, mě už není odkud brát, já mám žíly jak feťák z těch špitálů. A já už úplně šílím, když mi někdo má brát, takže zase prostě ze mě vytáhly dvě ampule krve a naprosto zbytečně. Já jsem čekala, že přijdu na oddělení a že druhý den třeba mě pošlou na rentgen. Druhý den psycholožka, asi půl hodiny výslech, do toho přišla psychiatrička, další výslech. Přišla jsem na pokoj, přišla neuroložka znova, odešla, za chvíli přišel z ambulance bolesti, asi 3 hodiny v kuse, mě tam všichni vyslýchali a všichni mi tvrdili, že musím brát léky. S výjimkou té psychiatričky, ta aspoň na férovku řekla, no můžu vám dát léky na deprese, ale to vám ty bolesti samozřejmě nevyřeší. Jo. A, no a dopadlo to tak, že prostě zase mi řekli, že tím to není. Byl tam jeden, ten říkal, s tím by se dalo něco udělat, ale to byl nějaký medik, pak tam byl nějaký stážista, ten taky říkal, že by, a pak ještě někdo. Prostě z těch více jak 55 lékařů, s kterýma jsem mluvila za ten poslední rok, tak asi 9-10 se mnou souhlasilo, že by se s tím dalo něco udělat, ale vždycky to byl někdo, nebo starší chirurg, který už neoperuje, vždycky to byl někdo, kdo nemohl rozhodnout, že o té operaci. Takže mě víceméně zase ty 4 dny vždycky pokaždý přišel jiný lékař a pokaždý znova, že musím brát léky. Říkám, já nemůžu brát léky, já se po lékách dusím. Já jsem už po té operaci, já jsem 15 let nic neužívala, protože na ty bolesti nic nezabíralo. To jsou ty neuralgické, na které prostě běžní léky ani opiátová injekce na to nezabere. Po opiátové injekci člověk odpadne, usne v tom intervalu, kdy to nebolí. Ale na tu bolest jako takovou ani ta opiátová injekce nezabere. Takže máte intervaly, kdy to bolí, kdy to nebolí? Teď jste v takovém lepším stavu, ale dnes, co jsme si volali tady, tak jste říkala, že jste usnul až někdy v 6 hodin ráno tady bolestí. A teď jsme tady vlastně odpoledne po 3 hodině, kdy tady jakoby to, ta bolest je jakoby nejnižší, jo, nebo nějak jako snesitelná, dejme tomu. Takže no, teď je to jakž tež, protože sedím v klidu, že jo, musím být teda nakloněná, protože kdybych šla dopředu, to já už to poznám docela dopředu, jo, co můžu, nemůžu udělat, no, když přijde nějaká nečekaná situace, tak pak už to tam člověk nemůže. Takže vlastně vy jste měla potíž tady na tom koleni v určitém místě, abych to shrnul, to místo tedy měli odstranit, tam jste dlouho vlastně bojovala za to, aby vám to místo odstranili. A oni vám to místo neodstranili, to vlastně uřízli přímo v tom místě někde, kde tam tady ten problém jakoby je. A vy byste ráda tady docílila opravy, aby vám to místo tady odstranili, abyste ty bolesti už neměla, mohla byste aspoň nějak důstojněji prostě dále jako žít. A předpokládám, že byste asi uvítala tady radši vyřešit bolest, než řešit nějaký jakoby další třeba ty invalidní důchodové stupně nebo něco takového, nebo oni vás z něčeho třeba podezřívají, že třeba simulujete, že chcete jakoby vyšší důchod, nebo o čem to vlastně je z té strany těch lékařů? Před tou amputací, to je 2 roky zpátky, jsem byla tady v Lípě, jestli by mi to... Jako v nemocnici v České Lípě? No. Tam bych zrovna moc nechodil tady, s touto nemocnicí mám vlastní zkušenosti před 3 lety, o tom si můžeme také povědět někdy více. Před dvouma rokama neurologie Lípa, to teda jmenovat budu, protože tu babičku vedle mě prostě tam udělali. Já jsem pak nestihla najít rodinu, než zareagovali, policie než zareagovala na výzvu, kterou jsem dala na stránky. Já jsem chtěla, kdyby rodina, jestli chce, aby žila, tak aby ji tam odteď vzali pryč. Ale než teda došlo k vyhledání nějaký vnučky, tak ta mi pak volala a říká, babička včera umřela. Vy to o týden dřív, tak ta ženská mohla ještě žít. Pití na druhý konec stolku, kam ty pacienti nedošáhnou. Tam se umírá žízní, to úplně stačí prostě takovýhle. On hledě k tomu, že teda prostě 9 z 10 sester hrozně hřvou. Já vám to věřím, protože já si tady teďka udělám se svojí teďka trošičku, teda jako trošku příběhu. V České Lípě jsem byl, je to asi 2,5 roku po návratu z Chorvatska s nějakými patrně tedy srdečními problémy a byl jsem tam tedy ráno, tam mě umístili tedy na kardio, nevěděli, samozřejmě nezjistili, co mi je, co se děje, měl jsem jakoby potíže, že jsem měl nějaký neurologický záchvaty, cuky a podobně, přišel jsem tam jakoby brzy ráno a večer, tedy kolem 8.-9. jsem musel odejít na revers, protože v tu dobu za mnou přišli, vůbec vlastně nezjistili, co mi je, udělali mi rentgen, tam nic nenašli, vzali mi krev, tam asi taky nic nenašli.
a večer tedy, kromě teda otřesných hygienických podmínek, kdy tady byl vedle mě pán po pravé straně, který teda byl většině jako pokálený, když to řeknu takhle, takže šel na těch záchodech, co tam byly, tak ty se prakticky nedali používat, že ty uklízečky z toho byly taky na mrtvici, tekla tam akorát studená voda, nebylo tam mýdlo, nebyl tam ručník, tedy před těma 2,5 lety, to je moje osobní zkušenost. A v podstatě večer nebo odpoledne ještě tedy, než jsem se tak nějak rozhodl jít na reverse pryč, protože jsem si řekl, že raději umřu někde venku, kdyby něco, než abych jako byl tam, tak tam byl v podstatě pán vedle připoutaný k posteli, který jako neustále ječel. A pak snad nějak vypadl z postele, doplazil se tam ke dveřím a my jsme volali jakoby záchranu, tam je to tlačítko u té postele jako SOS a když jsme to mačkali, tak se vůbec nic nedělo, nikde nechodil, tak jsme tam s tím druhým pánem tedy ječeli po nemocnici jako o pomoc, jako co se děje, nikde nikdo nebyl, tak jsem tam musel vyběhnout a tam nebyl na sesterně, nebyl vůbec nikdo, žádný doktor, žádná sestra na celém oddělení, nikdo a tam pán prostě na zemi brečel, prostě hotovej, neví vůbec, co to mělo znamenat. No a každopádně pak teda se hrozně divili, co tam jako za humbuk, tak ho vzali. A já osobně, když jsem jako večer, jako fakt jsem přemýšlel, co tam jako ještě dělám v těch otřesných jako hygienických a vůbec podmínkách, jak tam jako se chovají k lidem, tak mě tam přišla sestra nebo někdo v podstatě dát lék na ředění krve. A já říkám, prosím vás, můžete mi říct, co mi to chcete píchnout? Oni, že mi dají injekci večer. Říkám, no, že to je na ředění krve. Říkám, to je varfarin? Ano, je to varfarin. Říkám, a já mám dostat varfarin? No, že mám dostat, že ano, že to tady jako dávají varfarin. Říkám, a vy víte, jako, co mi jako anamnézu nebo něco? Ne, my to tady dáváme jako preventivně každému večer. Říkám, aha, takže tohle byla moje zkušenost, že mi chtěli píchnout varfarin na zředění krve. Oni vůbec nevěděli, co mi je. Mám samozřejmě veškerý výpisy k dispozici, co tam všechno je napsané. Nevěděli vůbec, co mi je, takže jsem udělal humbuk, začal jsem tam ječet a že prostě v žádném případě, že okamžitě teda na revers odcházím. Ty, jakože přijde doktor, až jako následující den, říkám, ne, okamžitě přijde. A oni, že no, že teďka nemůžeš za 2 hodiny, říkám, podívejte se, buď tady bude doktor během 10 minut, nebo tady bude během 10 minut policie České republiky. Doktor přijde během 15 minut, podepsali jsme revers a já jsem se oblík, zbal jsem si věci, začal jsem ve stavu, jaké jsem byl odcházet. A potom, když jsem odcházel, jsem tam pana doktora viděl se sestrou s nohama v podstatě na stole, že měl spoustu času přitom předtím, než přišel, tak mi bylo řečeno, že má spoustu práce, že přijde za 2 hodiny. Tohle byla moje zkušenost před 2,5 lety v této nemocnici, to se mi tam vlastně stalo. Takže vám proč to říkám, protože vám tohleto věřím do České, mám i další lidi, i tady vlastně v novém boru kamaráda, který tam snad i nějakou paní měli schodit ze stolu, nebo co, to taky nějak řešilo, mám jako spoustu svědků, který tady k tomu jako sochým případem, takže vám to věřím. No. Já jsem tady neslyšela od jediného člověka, že by to, chvalej si třeba porodnici, ale jinak teda opravdu jsem neslyšela jediného člověka, který by nějakou pochvalu. Mám informace, že se snaží jako lidi stěhovat spíš do Liberce. Nebo... A můžu to jedině potvrdit a přesně tak, jak říkáte vy, a po 4 dnech, říkám, jdu domů, protože oni furt jenom léky, že jo, tak asi vás to tak nebolí, když ty léky nechcete. Já říkám, já už vám tady pokolikáty vysvětlu, že na tenhle druh bolesti to nezabere. A já se po lékách dusím, buší mi po nich srdce, já prostě léky brát nemůžu. V jiné nemocnici se mi stalo taky, oni se neptají dneska, jako chcete na bolest, chcete na spaní, ne, rovnou prostě, já už jsem spala. Najednou tam vlíkla v noci, za tmy tam vlíkla sestra, odhodila deku a než jsem se stačila nadechnout, jsem měla narvanou jehlu ve stehně. Proti mý vůli prostě a bez upozornění. Tady v té Českolipské nebo jinde? To zase bylo Brně. Jo, Brno. To a... nové Brno, teď to současné Brno. No, tady, jo? No. A já musím nějak si dát, teď už zase, mě zase to už bolí jinde. Jo. A my vám moc rád pomohli, nevím jak. No, dobrý. No a tam právě prostě v té Lipice dopadlo tak, že já jsem odcházela prostě usazená bolestí a tam mi třeba do zprávy před těma 2 rokama napsali, doporučujeme psychologické vyšetření vzhledem k bolestem s tak vysokou agravací. Říkám, tak vidí, jak mi tečou slzy bolestí, tak agravace bude asi nějaký, že se to zhoršuje, stupňuje. Doma jsem se podívala na internet. Agravace je zveličování problémů pacientem. Po 30 letech neurologických bolestí, kdy prostě pomalu denně živé, tak mi napsali, že simuluju, že jo. To znám velmi dobře. A před tím velkém, po té amputaci, když jsem odcházela uslzená,
bolesti horší, než s jakýma jsem přišla, s hadrem na hlavě, prostě se zvýšenou teplotou, tak tam mi napsali v podstatě, že při propuštění bez obtíží. A s takovýma zprávama já pak mám jít na sociálku a žádat o třetí stupeň příspěvku na péči. I když jsem tam napsala vlastní prostě pravdu tak, jak to je, jak na tom jsem, vypsala jsem všechny problémy, potíže, které mám, jo, nějaké zmiňování, na co všechno příspěvek využívám, že jo, tady je pořád ta tendence ten příspěvek prostě nedat, že dávám málo pečovatelské služby, ale musím ten zbytek využívat zase pro jiný lidi, pro jiný, i v jiných, no to je taky na jiný téma úplně, ale my jsme se dostali teda k tomu, tady k tomuhle tomu řešení, takže já bych teďko hrozně ráda, aby mám prostě na rentgenu, už jsem vzala i že jsem tam i namalovala, kde si myslím, už to bylo teďko docela na spadnutí, našla jsem přes internet nějakou paní doktorku, že je šikovna, tak jsem s ní byla domluvená, teď jsem byla v Ústí zase, ona původně z Bulovky a že teďko je v Ústí, tak jsem jela tam. A teda neurochirurg mi zase řekl, že mi doporučí nějakou elektrostimulaci. Říkám, pane doktore, já mám elektrické bolesti v noze, já nechci další elektrostimulaci. Proč vám to, když teda, vy tam cítíte jako řezavou bolest, jo? No jasně, no. To je jako kdyby to prostě bylo ostrý. No. Já nechápu proč, no chápu, chápu proč samozřejmě, jo, jako, ale jako z toho morálního hlediska, takového hlediska, proč vám to vlastně nepřeoperují. Nejspíš proto, že kdyby k té druhé reoperaci vlastně došlo, tak by se tím problém vyřešil a nemohli by se těžit peníze třeba ze zdravotní pojišťovny, předpokládám. Ale to je jenom takový můj názor, jo? Aby si někdo nemyslel, že tady něco chci tvrdit. Takže vlastně bohatě by stačilo podle paní tady provést operaci znovu, kost asi nějakým způsobem obrousit nebo ji tady zkrátit nad to bolevé místo. Já jsem měla takovou představu, tady stoupají doktor takhle, že jo, takže v Ústí ten řekne a paní doktorka, že teda ještě jako, že by ještě konzultovala na Bulovce, říkám, tak samozřejmě, jo, že jo, to bylo před Vánocem a říká, do Vánoc už to nebude, říkám, že to je zase další tři týdny, takže zase další tři týdny tady bůřovat. Pak teda mě konečně objednala. Ale s ní ještě v tom Ústí, když prostě tam měli ten rentgen, já říkám, já si myslím, že by bylo možné uříznout to tady. Mm-hmm. No to v žádném případě. Nesnesl, aby člověk si navrhl nějaké vlastní řešení. Samozřejmě. Je to moje tělo, myslím si, že bych měla mít právo o něm spolu rozhodovat, a ne aby někdo si se mnou dělal, co chce. Tak jako to dopadlo prostě na tom Kladně, kdy prostě člověk uříznul na úplně jinde. Já jsem do poslední chvíle čekala, kdy přijdou udělat nějakou čáru. To se stalo to bude. V tom Kladně to bylo v kterém roce, kdy se to stalo? Teďko v loni v prosinci. Předloni vlastně. Předloni, no. Rok 2018, no, prosinec v Kladně vám tady uřízli něco, špatně tady tu končetinu. No, něco přes rok to je. A ty teda, a od té doby ty bolesti teda jsou větší než horší, než byly. No. Horší, než jste tu nohu měla. Rozhodně. Takže vám teda pomohly v uvozovkách tím způsobem. Rozhodně, předtím jsem měla aspoň mezi tím delší pauzy, kdy to nebylo třeba půl hodiny, hodinu v kuse, nebo i dvě hodiny v letě, třeba je to lepší, že jo. Teďko, když to vydrží půl hodiny, hodinu, něco dělám 20 minut, už nemůžu dýchat, jo, rozbolí, někdy nemůžu, tohle jsem chtěla jenom přesadit jednu kytku, já jsem za celý den nezvládla přesadit kytku, že to tak bolelo, že... A vy teda, když se nehýbete, tak to má jakoby střídavé tendenci, kdy to bolí víc, kdy to bolí méně. No. A když se hýbete, když si místem prostě hýbe, tak to samozřejmě bolí velmi intenzivně, velmi ostře a pořád. Takže z toho je vlastně evidentní, že pokud je to ostré, tak to tam naráží tedy na tu svalovinu nebo na něco, na nervy a bolí to tedy ukrutně s tím, že když se to nehýbe, tak no tak jako to tam bude nejspíš nějaký, každopádně asi záně, že ano, a ten teda bolí jako daleko víc, než by tam nebyla jenom to řezalo. Tak rozhodně třeba večer, když si ho lehnu, a to bývá tadyhle horký, že jo, protože to, no, pochopitelně, to no. rozbíjí tu tkáň, že jo, ta hrana. A no, teda, takže s touhle paní doktorkou, já jsem měla představu prostě, jak je dole uřízla ta kost, že jo, teď vede takhle nahoru k tomu kyčli, teď se tadyhle rozšiřuje a tady je ta hlavice. Tak tady pod tím rozšířením se říká, kdyby se to uřízlo, tak tam nebude žádná hrana, kdyby se, tam je uprostřed samozřejmě ta kostní dřeň, kde jsou ostrý plošky drobný, což si myslím, že by taky dělalo nějakou paseku, tak určitě existuje nějaký materiál, který by se ta kost dala zamáznout, vyhladit do hladka. Mělo by to pomoct. S dnešními technologiemi 100%. Jo. Jo, a naposled teda, když jsem byla na té Bulovce, tak
říkám, že paní doktorka ne, ta zase tvrdila vyndat celou tu kost z kyčle až. Já říkám, no toho se, bych se bála. První, co mě napadlo, říkám, to bych přepadávala do boku, že jo, protože o ten kyčel se opírá. A říkám, a na čem budu sedět, že to budu sedět jenom na, no sedíte na té pánevní kosti, já říkám, já vím, ale o ten kyčelní kloub se ještě tam se přenáší, rozloží ta váha, takže to není jenom na té pánvi, ale prostě, říkám, když to budu sedět jenom na té pánvi, zase mi tam o to víc bude hrozit dekubit, že? A takže jsme se nedohodli, že teda skonzultuje na té bulovce, takže jsem teďko byla nedávno, to je asi měsícem byla té bulovce. A tam pan doktor rovnou říká, ale ne, jo, ještě jsem měla technik, tady byl na vozejky, a ten říká, jo, určitě, protože zná paní, kterou si nechali, který takhle vyndali tu kost kyčle. On říká, ona od té doby nevydrží sedět, jde do boku a bolí to. Že jsem říká, tam vlastně z té pánve, když tu hlavici vyndají, tak tam zůstane ta jamka. A všechna ta svalovina bude tlačená do té jamky, kde je zase jakási sice tupá, ale hra. A já jsem jenom večer jsem na to myslela, mě to přesně v těch místech začalo bolet. Říkám, tak to nejdu na tohle. No, jasně, takže vy máte vlastně nějaké informace od paní nebo od lidí, kteří to takhle mají. No. A radši jste se tomu chtěla ubránit, aby se to takhle nestalo. No a tady ten pan doktor, já to říkám spíš lékař, já jsem to šla trošku rozlišovat. Tak ten teda nejdřív začal, jo, v kyčli rozhodně vyndavat, ne, to byste měla problémy, říkám, tak dobrý, tak ten ví, o čem je řeč. No a ve chvíli, kdy jsem řekla, že by ta kost jako tadyhle se dala uříznout, no to ne, to ne, to v žádném případě. A já říkám, no a proč ne? No to není tím, já říkám, no když si takhle opřete ruku o hranu stolu, bude vás to bolet? Bude. Říká, bude. No. Říkám, no a já mám tu hranu přímo v tom, no ale to není tím, já vás operovat nebudu. Dobře, takže... A tím to zase, a tím se tím vešky to skončilo všechno. Dobře, takže abychom si to shrnuli. Potíž je tedy v tom, že vy jste tedy invalidní důchodce, a vy tedy nemáte finance na to, abyste by vám tu operaci mohli provést, nechtějí vám to provést tedy ty doktoři nebo lékaři, a nebo to nechce proplatit pojišťovna, nebo máte nějaké informace, v čem jako je ten problém, nebo nevíte, jenom jako, no. Že to nechtějí operovat kvůli nějakému svému jako rozhodnutí, nebo své domněnce, nebo mají k tomu nějaké vysvětlení. Byla jsem zhruba tak před půl rokem, jsem byla taky v Praze, ve Střešovicích, ve Vojenský. Tam teda jsem taky posílala maila, že jo, protože v mých silách není někam furt jezdit, ani nemám jak, ani něco, takže to řeším nějak tak mailem. Napsali mi, ať pošlu, ty zprávy jsem tam poslala ofocený. Napsali mi, ať je tam pošlu, ty zprávy, ty rentgeny. Tak mě to bylo takový divný, protože tenkrát už po úraze se mi ztratila dokumentace z nemocnice, kde bylo napsáno hematomy na krku, což je jasný důkaz cizího zavinění, že mě někdo škrtil. Já od té doby si zprávy ofocuju, protože x se mi jich ztratilo už. Jo, takže já si od té doby ofocuju. A no tak jsem si je pro jistotu znova ufotila, CDčko jsem si zálohovala s tím rentgenem, poslala jsem to tam, asi za měsíc tam volám, jestli něco, no to tady nemáme. Ono víte, jak je to s těma zdravotníma zprávami, ono se totiž se zdravotními dokumentacemi obchoduje. No třeba když končí lékař, jde třeba do důchodu, tak má zdravotní zprávy, dokumentace, všechny ty papíry k těm svým pacientům, a ty potom tu zdravotní dokumentaci on vlastně může nabídnout někomu jinému a ten někdo jiný za úplatu samozřejmě tu zdravotní dokumentaci koupí, může to být několik stovek tisíc, může to být i několik milionů. No a když se třeba tyto lékaři nedohodnou třeba na nějaké ceně, no tak zdravotní dokumentace potom jaksi není. Takže opravdu také doporučuji každému, aby veškeré své zdravotní, veškeré své dokumentace, které mají, aby si je kopírovali, skenovali a ukládali u sebe, aby si vedli sami zdravotní dokumentaci. Někteří lékaři to neradi vidí, ale o tom bych vůbec nikým nediskutoval. To tělo, ten život je náš vlastní a máme jenom jeden. A skutečně je dobré, abychom se starali o své věci. Stejně tak jako třeba i když chodíme do zaměstnání, tak mít veškeré ty podklady pro sociálku a podobně. A také se stává, když třeba jdete potom do důchodu, že vám někdo ztratí třeba 15 let vašeho pracovního života, vy pak nedostanete důchod a podobně, takže to je dneska jako poměrně běžné, takže opravdu schovávejte si i své zdravotní dokumentace a o veškeré doklady se starejte, nejlépe v papírové, ale i elektronické formě, pokud to ještě jako umíte.
Dobře, takže je to tak, tady vy byste tady potřebovali operaci a ty lékaři tady vám ji udělat nějakým způsobem nechtějí, nebo pojišťovny. Ještě se dostaneme k tomu asi možná možná nejzásadnějšímu důvodu. Takže ztratili, pak tam teda na mě asi 30 letech lékařoval. Kdyby máte dokumentaci, já říkám, ztratili někde na neurochirurgii. Já vám to hledat nebudu a hned na mě začal štěká. Když už teda jemu došly argumenty, to, co se mu říká, tak se k němu přidala sestra, zase ta začala, vy máte zdravotnický vzdělání. Já říkám, to snad není o zdravotnickém vzdělání, je to moje tělo, já vím, kde to bolí, jak to bolí, vím, co tam s tím mám provedení. Takže mi nebude hledat dokumentaci. A cože mi teda, já tak mu to říkám. A on, že já nevím, jestli vám můžu věřit, vy tady pomlouváte doktory. A říkám, já nepomlouvám doktory, to, co vám o tom říkám, to je pravda, to není pomlouvání. Takže oni si mezi sebou patrně komunikují, pozor na tuto paní, a potom podle toho s vámi pravděpodobně možná jednají. No a takže já říkám, já bych to potřeboval nějak chirurgicky opravit. A na to mi řekl, to je ale hrozně drahá operace. A v čem je problém? Teď přece jste platila celý život zdravotní pojištění. Nebo vy jste vůči nějaké zdravotní pojišťovně jako v dluhu? Nebo ne, vy máte všeobecnou zdravotní pojišťovnu? Ne, já mám tu průmyslovou, českou průmyslovou. A tam jako z mojí strany není nic. Já normálně mě pojištění vám, běží dál, že jo? Protože mám za TP/P, takže... Aha. A spíš tam bude taky ta nevůle k tomu nějak opravovat invalidy. Že? Takže oni vám vlastně nevěří, že máte bolesti, že máte problémy, říkají vám, že to máte psychicky, přitom máte ZTP/P. Jasně. Dobře, říkali, že teda, takže pro potíže vy teda chcete vyřešit vlastně tu věc, tou reoperací, s tím, že vaším cílem je vlastně, aby to přestalo bolet, abyste si mohla potom v klidu s nějakou přijatelnou bolestí vlastně žít dál. Potíže teda v tom, že nejsou finance. A ta operace, nějaký nástin, kolik to stojí, říkali? Říkali jenom, že je velmi drahá. Říkali jenom, že to je hrozně drahý, no. Takže vlastně teď je vlastně zapotřebí asi tedy zjistit, kolik tato operace stojí. A kdyby třeba na tu operaci byly peníze, kdyby se třeba lidi dokázali složit nějakým způsobem, tak byste na tu operaci šla? No, ale... Protože ta operace se dá zaplatit buď ze zdravotní pojišťovny, nebo si může člověk zaplatit sám, jo? Jasně, no, mohla bych si zaplatit sama, ale já třeba z těch pracovišť, na které jsem byla za ten rok, to bylo Kladno, Lípa, Střešovice, Brno, Ústí, Bulovka, plus ještě tady někde okolo, něco přes e-mail, něco přes telefony, jo, volala jsem do různých nemocnic, jo, tam někde se zapřeli, někde prostě řekli to v žádném případě. Takže jako jestli finance budou, nebudou, tady je důležitý, abych našla doktora, který bude takový férový, jako byl tenkrát profesor v tom Brně, který řekl, hele, prostě ti to udělali špatně, měli udělat tohle. Jo, a pokud tam nechali ostrou hranu kosti, to prostě každý laik pochopí, že ostrá hrana kosti tam musí. A ten profesor v Brně, ten už je v důchodu, nebo ten už tam nepracuje. Ten už tam nepracuje. A jak se k němu dostat? Nevíte, nemáte. Vy jste ztratila tu dokumentaci, takže vy vlastně nevíte, jak se k němu dostat, kdo to byl. Ani kdo vám to tam asi neřekl. Což to vím, to ještě i z toho Brna, to všechno, veškerou dokumentaci mám všechno taky. No. Ale hledala jsem na internetu a pak jsem nenašla jsem a pak jsem jednou čirou náhodou, nevím, jestli to není schoda jmén, jo. Ale pak jsem četla něco, jako že už nežije, protože on už tenkrát to byl starší pán. No. A to byl člověk, který ho si vyžádávali do Ameriky, jezdil operovat, jo. To byl opravdu obrovský machr. No. Čili je to o tom, jak ty doktoři byli tehdy, před dejme tomu 25 i více lety, a je to teď o tom, jak ty doktoři jsou dnes. Jako když by to taky, no, to rozhodně. A já právě tím, jak jsem 15 let nikde nebyla a teď mám, prostě jsem měla v hlavě to Brno a říkám, no prostě tak pojedu, že kde byli skvělí, říkám, tak někam pojedu, mi to tam opraví a teď se nestačím divit, co já jsem za ten rok, nebo dá se říct za dva roky od té Lípy, teda šíleň, co jsem zjistila, to je neuvěřitelný. Moje takové ty osobní statistiky, i tenkrát v té Tomerce, kde teda ta péče, to jako o ty se ani bavit nebudeme, ale aspoň ty sestry, tam prostě 9 z 10 sester bezvadní.
Sice ta jedna vydala za všechny, teď to po práceně. Já se zeptám, s těmi potížemi, co máte? Zkoušel jste třeba kontaktovat nějakou televizi, já nevím, třeba televizi Prima nebo televizi Barando? Já jsem tohleto takovou tu, já už to měla na Facebooku snad po 30. vždycky s různýma obměnama a aktualizacema, co teda mi je, co bych s tím chtěla. A zrovna včera jsem koukala před nějakým časem, to už byla taky tak možná půl roku, tak jsem to psala právě na ministerstvo zdravotnictví, práce, sociálních věcí, Nová, Četečko, Prima. Nic. Nic. Po něm vůbec neodpověděl? No, takhle, z ministerstva napsali, teď já nevím, abych nelhala, myslím, že od ombudsmana, jo. Z ministerstva práce zdravotnictví napsali víceméně, že nemají kompetence, že to nemají v gesci takhle. Jasně, není to jejich kompetence, není to jejich vlastně pracovní náplň, tak to nebudou řešit nějaká lidskost, že by třeba pomohli nad rámec vlastně své práce, to tam tady nebylo. Takže to bylo tohle, pak bylo teda práce sociálních věcí, tam odtaď aspoň teda přišlo to doporučení, ať zkusím kontaktovat chirurgickou společnost, víme, jak to tam dopadlo. A od ombudsmana tuším, že tam mi napsali právě to, že můžu podat stížnost, ale že abych počítala s tím, že když to prohraju, takže uplatí soudní výlohy, abych myslíte, se poradila s advokátem. Ne stížnost, ale žalobu. Oni napsali stížnost jako na toho lékaře, že můžu podat, aha, ale já nechci podávat stížnost, to je taky jako její svědomí, nebo jo, ale já nepotřebuji se někde prostě táhat po soudech, nebo já nevím co, nehledě k tomu. To byste se stejně nedotahala s dnešním soudnictvím, určitě ne? Rozhodně ne, protože když jsem psala panu primářovi, který tenkrát má rodil, tak jsem mu napsala, co se tam dělo, jak tam se mnou zacházeli. Pan primář mi odpověděl, že se mnou nebude řešit chování tohohle doktora, který mě operoval jako první, protože prej si na mě personál stěžoval, že jsem si tam natáčela pacientku při resuscitaci, což je nevhodné, a že teda mě operovat nebudu. A vy jste si natáčela pacientku? Já jsem si tam natáčela toho pana doktora ve chvíli, kdy už mě začal i fyzicky napadat, jsem říkala, že ta jídle prostě mi to už si... Tak začal, vy jste ty bolesti měla tady a začal mi normé rukou úplně mlátit do té druhé nohy, jo, vy jste je měla tady. A to máte ty záznamy? No tohle nemám natočený, že jo, ve chvíli, kdy takhle prostě mě začal klouzotí, tak jsem si to pak začala nahrávat, zrovna hned sestra, která tam byla, tak mě se ten mobil nějak přetočil a místo nahrávání začal přehrávat a ona slyšela, že jsem si to nahrávala. Takže nemáte takže nic. Se to okamžitě rozneslo. Protože kdybychom to měli, bychom to mohli vložit do tohoto videa. No, tam jako něco málo tam mám, ale tam se nedá. Více méně tam není nic. No, protože ve chvíli, takže to vlastně tvrzení proti tvrzení. Protože samozřejmě od chvíle, kdy to zjistili, že jsem si je nahrávala, tak od té doby se samozřejmě chování pana doktora úplně změnilo. Takže takhle, no. Dobře, tak jo, tak já bych to tady viděl asi na zjištění, kolik taková operace může stát. Mohli bychom oslovit tady i ty dané nemocnice s tímto příběhem, aby se k tomu sami vyjádřili, protože vždy jsou potřeba vlastně pohledy obou stran, aby to nebylo vysloveně zaujaté třeba, byť třeba z naší strany. A pokud to bude jenom možné, abychom se s tím pokusili něco udělat, takže naším cílem je vlastně tady odoperovat končetinu tak, aby nebolelo, udělat to pořádně. A vlastně o peníze nebo o něco takového tady paní vůbec nejde, může být klidně ten důchodnější, především, aby teda paní měla důstojný prostě život. Jestli to teda chápu správně, nebo si to jinak? No jako samozřejmě jako o peníze tak moc zase nejde, samozřejmě, protože ve chvíli, i kdyby se mi podařilo najít někoho, kdo by mi pomohl prostě ten příspěvek. Tak nebudete získat, potřebovat tak vysoký životní důchod, že potom? Protože tu trojku já mám prostě prokázanou, to jasně, o tom není. Jo, to jo, v tuhle chvíli. Ale, a to vám jako nedali, že jo? Když... Tady jde o to, že dokud nenajdu doktora, který mi to opraví, tak jak by asi si myslím, protože minimálně o 50% by to muselo pomoct, že jo, kdyby, tak můžu na nějaké finance zapomenout, protože už mi nebo k ničemu, protože jako když mi to někdo opraví, říkám, i kdyby o půlku to pomohlo, super, ale budu tady žít další 20-30 let. Já mám spoustu nápadů, vychytávky, provozíčkáře, různý i pro zdraví, abych zaplnila výrobní, já jsem 31 let na vozíku, jsem Mravenec sukni a já bych zaplnila dílnu prostě
kde by mohli vozíčkáři i prostě pracovat. Mám představu o zdraví dálně docela jako... Jenže víte co, ono s těmi penězi a s těmi nápady to funguje v dnešní společnosti trošku jinak. No, můžete mít nápadů kolik chcete, ale vůle prosadit to třeba od našich politiků nebo od jiných lidí třeba, kteří mají i více peněz, třeba než 30 tisíc korun, že by se třeba zapadli do nějaké společensky prospěšné činnosti, než jenom vydělávání vlastně více a více peněz do maximace zisku, to už je jako trošku složitější. No. Takže když by tohle se povedlo, tak myslím, by to bylo dobré. Myslím, že by bylo, ale ještě asi by to obnášelo. Takže kdyby tohle se povedlo, ještě před takže ještě byste se ráda realizovala chirurg životně. Pak si myslím, že teda příspěvek na péči tu trojku prostě má mít. A další věc teda najít nějaký jiný bydlení, pokud možno někde víc venkov, zahrádka, pěstování, nějaká tu dílna pro ploty. To chápu, no, ale jo. Víte co, no, to je teď. Já vím, no, protože bezbariérovost bydlení pro invalidy, to je další téma. Denně přibývá spousta lidí ochrnutých z bouraček třeba. Kde jsou všichni? Kde jsou? V špitálech skončí. Antidepobitní program není. Jo, ten člověk prostě ze dne na den přijde o práci, o peníze, často je o rodinu, protože spousta bohužel rodin dokáže toho invalidu pak zavrhnout. Že... Ano, rodina vám třeba nevěří, vaše zdravotní problémy. Taky. S tím mám také zkušenosti, že potom vlastně to může být sváděno na různé psychické, psychosomatické potíže. No. Tomu rozumím. A takový člověk potom, když se odstne v té nemocnici, teď neví o tom, o té problematice vozíčkářský vůbec nic. Teď nikdo mu tam neporadí. Já tenkrát třeba v nemocnici, že dali mi jsem třeba do kladru, pak jsem dostala vozík a v těch kladruch aspoň třeba byla šance, že tam se člověk trošku dověděl od jiných vozíčkářů hlavně, jak to v tom životě chodíš, je člověk na vozíku. Ale když toho čeká, když ten člověk se prostě z nemocnice nemá kam vrátit a teď se často se proležejí, protože antidekubitní program, já měla problém najít v tom špitále molitán podzadek, abych neměla dekubit, jo. Takže ty lidi se tam proležejí. No. Takže vy zkrátka byste se ráda dostal do nějakého normálního přijatelného života, abyste mohla být ještě třeba ku prospěchu ostatním lidem, založit nějakou webovou stránku, kde byste mohla sdílet své zkušenosti, pomáhat dalším lidem, kteří mají třeba podobné problémy jako vy, jako se tak často stává, pokud se někdo vyléčí z nějaké nemoci, tak potom třeba založí nějakou organizaci, kde má spřízněné duše a bojuje o zlepšení a podobně. To je další věc. To byste si strašně přála, vzhledem k tomu, že jste momentálně nemůžete. Já mám přesně tak, mám představu už takových 15 let nejméně, ještě když jsem bydla v Kladně. Jo, prostě takový trošku jiný, jo. Máme nějaký prostě, jako je paraple a tyhle ty svaz paraplegiků a tohleto. To jsou jako opravdu organizace, kde se člověk něco dobí a tak a fungují léta a dá se spolehnout konto bariéry to samé. Ale jako já bych je měla pojatý spíš z pohledu toho vozíčkářského po 30 letech prostě na vozíku, jaký jsou různý vychytáky, takový ty praktické věci. Aby to lidem opravdu pomohlo těm, kteří třeba neví, nebo nemají tu zkušenost. Když jsem viděla v televizi, že jo, dělali nějakou kuchyň, dělali, rekonstruovali pro vozíčkářku, dali jí tam skřínky do 2 metrů, že jo, to je prostě... Jo, tak oni existují jistý, jako tyhle ty poradci, jo, na ty kuchyně, to jsem zrovna nedávno taky viděl u známého v televizi, já osobně televizi nemám, protože nechci platit koncesionářské poplatky lidem, kteří začerňují smlouvy a jsou podle mého názoru podvodníci a zloději, ale viděl jsem tady u známých, kteří tu televizi mají a tam byla nějaká právě poradkyně, která ukazovala, jak správně jakoby to dělat ty kuchyně, takže si myslím, že existuje spoustu řešení pro ty vozíčkáře, že třeba ve spolupráci s vámi by se s tím dalo něco dělat. No, já bych to ukončil, jednak tedy kvůli baterce, která nám dochází v kameře, a jednak, aby to video nebylo tak dlouhé, aby to bylo vlastně koukatelné. Já vám moc děkuju za rozhovor. Pokusíme se s tím něco udělat, toto video je naprosto svobodně. Ještě si můžu jednu věc. Dobře. Když se najde nějaký tým, prostě, který by byl ochotný mě operovat,
já fakt mám hrůzu, po těch zkušenostech já mám hrůzu, že někam půjdu a že se mi budou chtít pomstit, někde pomstit za to. Jo, proto říkám, mít jenom peníze nestačí, já, abych vlezla do nějaké nemocnice, kde na mě budou naštvaný, protože já brojím proti tomu farmakobiznesu. Že těch léků dneska prostě lidi jsou spaní, prostě předávkovávaný lékama. Sami se taky předávkovali. To mi připomíná jeden lék, který se jmenuje například Erdomet. Je Erdomet emulze, je Erdomet v tabletách, Erdomet na vlastně průdušky, například nebo potíže prostě s průduškami, tak třeba ta emulze, dejme tomu v pořádku, ta dokáže pomoct, ale Erdomet v tabletách. Je zajímavé, když se podíváme třeba na složení těch léků, tak právě třeba léky na průdušky tak mají napsáno v nežadoucích účincích, že mohou vyvolat právě třeba sraženiny nebo jiné průduškové problémy, ačkoliv to jsou tedy léky na průdušky. A je také zajímavé, že máte třeba Erdomet emulzi, která se rozsype vlastně do vody, tu vypijete, ta je dejme tomu v pořádku, nějakým způsobem pak máte ale prášky a ty obsahují prostě neskutečné věci, jako třeba umělá barviva typu, já nevím, nebo cukr, umělá sladidla jako sacharin, nebo různé ty azobarviva, nebo já nevím, třeba aspartam, jo, což jsou vlastně vysloveně na těch serverech, kde si můžete podívat pětkové nebo šestkové i doslova karcinogenní nebo neurotoxické jedy. To člověk opravdu nechápe, proč to má. Oni vám třeba argumentují, aby to mělo hezkou barvičku. Přitom vy ale potřebujete vlastně vyléčit nebo léčit ten problém, který máte, a nepotřebujete, aby ten prášek byl třeba krásně žlutoučký nebo krásně červenoučký, to víceméně nikoho nezajímá, ale prostě asi ta reklama. Jo, to je další věc, takže dokážu pochopit, proč budete proti farmaprůmyslu, to absolutně chápu. Já lidi nabádám, ať čtou ty příbalové letáky, když je tam černý na bílém vždycky napsáno, že vám to způsobí ještě horší potíže, než máte. Jo. Nebo třeba antikoncepce, podívejte se na složení, co může způsobit taková antikoncepce, různé třeba sraženiny, nebo je tam o několik dost procent vyšší riziko infarktu, nebo mozkové mrtvice, jo, nebo dalších prostě problémů. Přitom existuje spousta přírodních léků, jakým způsobem třeba udržovat zdraví. Jen mě se třeba osvědčila jedna věc, kdy nedostanete vlastně v podstatě ani rýmu, ani natož třeba chřipku. Kombinace dvou zajímavého jídelníčku, kdy si vezmete obyčejné avokádo, rozmícháte s česnekem a s cibulí, posolit trochu třeba kurkumy a toto si dáte na chleba třeba dejme tomu dvakrát, třikrát týdně. Především je potřeba ta kombinace česneku a cibule. Ta působí velmi protizánětlivě antivirotický. A potom třeba po několika hodinách funguje čaj se zázvorem, kdy si uděláte ovocný čaj, nejlépe nějaký sypaný, žádný v prášku, aby tam nebyly mikroplasty a podobně. A tento ovocný čaj do něj si tedy dáte nastrouhat zázvor a vypít ten čaj se silným zázvorem a poté vám, co vám zbyde na dně, zázvor dolít vodou a vypít třeba opět zase dvakrát, třikrát týdně takovýhle čaj. A já pokud tuhle tu kůru používám, tak v podstatě nemám chřipku, nejsem ani nachlazen, nemám ani kašel, aspoň tady dvakrát, dvě zimy za sebou jsem to takhle vyzkoušel. Není s tím vlastně vůbec žádný problém s těmi nemoci. Přitom se pohybuji normálně v městské hromadné dopravě, kde kolem mě lidi kašlou přímo na mě a já to prostě nechytím. To mám už imunitní systém. Takže to je například úplně, jako neříkám, že to je nějaká jako definice něčeho, co vám zajistí, že jako pevné zdraví nebo že to nedostanete, jo, tu nemoc. Ale velmi to pomůže, ten imunitní systém to prostě nastartuje a funguje to. Já to taky jako nevěřím na nějaký to, že když na mě někdo prskne, takže ho má rodinné. Jako stane se, jo. Chřipky, angíny, zápaly plic, vždycky je tam problém s teplotou, vlhkostí, nastydnutím. Lidi, včera zase jsem viděla, včera byla taková kosa venku, holka kecky, jo, nohavici poce. Jasně, tak to je další věc, no. Ponožky pod kotníkem, takže kotník je úplně nahý, tadyhle všecko nahý. To je důležitý taky, no. Jo, to je chřipka, angína. To je přesně ten příklad, kdy nepomůže žádný čas se zázvorem a tohleto, když budeme vysloveně takhle chodit venku, nebo si sedneme na studenou lavičku. Já třeba na Facebooku taky, já už jsem to tam párkrát dávala, nikdo to nezdílí, nevím proč. Takže vlastně lidem, doktorům a lékařům se nelíbí to, že mluvíte o farmaceutickém průmyslu, jako o něm mluvíte. A právě proto, že máte takovýhle názor ve svobodě a demokracii, že ano, tak se vás tedy nechce, nebo nějak hůře. Všichni angíny, říkám, prevence, oblíkace. Samozřejmě. Letos jsem si úplně maximálně dávala pozor na to, abych tady zakryto čepici. Letos chřipka angina ani jednou.
Jasně, a když jasně. Už tadyhle začnu cítit mandla, když okamžitě nasadím pití studené vody a tohleto, jo, když stoupne ta teplota, tak já to musím teď furt, protože mám z těch bolestí. Tak vy máte tu teplotu z těch bolestí, že když máte tu teplou nohu a podobně, to máte, jste říkala, že máte vlastně pořád, že jo, každou chvíli ta zvýšenou. Takže když okamžitě nasadím pití studené vody a studené obklady, ta choroba se ani nerozjede. Na ty mandle přikládat prostě ty, a když už teda omradím, což se smyslelo ještě třeba v loni asi dvakrát, tak prostě den, dva, když budu tadyhle posedávat a celý den pocucávat tu studenou vodu, takže chladit zevnitř, chladit zvenku, do dvou dluje po chřipce, po angíně. Dobře, takže pokud jsem to dobře pochopil, paní by byla ráda v pořádku, aby mohla sdílet byť třeba pouhé názory, své pohledy a mohla pomáhat vlastně i třeba v této oblasti. A já se ptám, najde se někdo, kdo této paní pomůže, anebo se nenajde, nebo opravdu se nedá nic dělat. Oslovíme i druhou stranu, uvidíme, co budeme moci dělat. Když to někdo opraví aspoň z 50% polovy ty bolesti, tak tady budu moct být 20-30 let a budu něčemu schopná, konečně budu moct ty zkušenosti nazbírané nějakým způsobem předávat někomu a může to leckomu pomoct. Jsem ráda, že aspoň pár lidí, jo, že mi pak třeba řekli, jo, ale to byl dobrý nápad, jako díky, jako ten člověk má radost z toho, že to někomu pomohlo. Když mě takhle nechají, tak jako já už opravdu mám tadyhle bolesti, já mám ještě bolesti zády, že jo, loket. Tak samozřejmě potom všem. Máš tak bolesti, i když žádné zranění nemá, že jo, takže když se třeba, takže. Takže když se někdo takový nenajde... A vy se ani nemůžete hýbat, nemůžete chodit, doporučuji se chůze, že pohyb a sport, to ještě další nebezpečná věc, protože já teď nemůžu spát na břiše, na to se nedá lehnout. No, takže já mám tamhle takhle polštáře, takhle na šikmo, spím polosedě na polštářích, abych odlehčovala zadek. Protože jak celý dny, když to bude bolet mý, tak já budu pracovat a budu prostě sedět takhle. Takhle já si musím vlézt takhle dolů. Tuhle nohu musím dát nahoru, protože nevydržím normálně, takže si sedím na té kostrči a tam se mi varhánkuje ta kůže, mám tam teď jeden pupínek, říkám tam, jestli se to odře, dekubit, končím prostě, měsíce možná, jo, rok, dva. Ale pečovatelský dům tady v Novém Boru jste říkala, že jde, že to je jako v pořádku, jo, že se, jako že se já, snaží, já, že fungují. Na přístup pečovatelek a pečovatelů tady jako nemám, dá se říct, výhrad. Ty jsou aspoň fajn, ještě toho trochu. Takže paní není taková ta, co by si stěžovala automaticky na všechno, jak se někteří mohou domnívat, jak často jako bývají i ti lidi obviňováni. Pečovatelský dům v Novém Boru paní tady říká naprosto otevřeně, že s ním má dobré zkušenosti, takže to jsem rád, že aspoň takhle to funguje. Takže abychom to tady zavřeli. Akorát je to třeba zrovna pro mě, já bych potřebovala by někde, kde bych měla tu pomoc. Tehdy, když ji potřebuju, že jo? Tady je to zařízení bezvadný pro lidi, jakoby odlehčovací služba, tedy 40 bytů pro seniory, 7 bytů pro vozíčkáře. Pro seniory dvakrát týdně nějaký úklid, nebo jak to mají oni nasmluvaný, nevím, tak to celkem jako jde. A jaký problém s financema totiž pro ty domy? Pro někoho, kdo je na tom jako hůř zdravotně a zrovna, já nevím, se mně se stalo, já mám už 6 let, musím jít se, jako, protože už se sama nevyčurám, že jo? To je další věc. A když to nemám zrovna vypuštěný a dostanu záchvat bolesti, teď jak už díl povídáme, teď dostat ten záchvat bolesti, tak to jde ven prostě i přes tu cévku. Jo, takže mokrá postel, že jo, já jsem to musela nechat uschnout, sama to nezvládnu převlíct, nemohla jsem zrovna nikoho, ani jsem neměla sílu někoho hledat, kdo by mi s tím přišel pomoct, to je ten problém s komunikací, kdy člověk už sotva dejchá, nemůže ani zavolat, prosím tě, přijď mi pomoct za chvíli. Takže já jsem musela čekat do druhého dne na tu dobu, kdy mám nasmlouvanou tu službu, že jo. Ale prostě tady je to takhle nastavený, ale pro ty vozičkáře to bývá problém, že jo, ty potřebujou. Proto já bych ráda bydlela někde, kde si lidi pomáhají tehdy, když je to potřeba. Víte co, zkusíme začít s tou operací, aby se nám podařilo nějakým způsobem oslovit třeba někoho, kdo by nám mohl pomoci na základě tohoto jednoduchého videa. A pak se uvidí, co bude dál. Já to tady ukončím, vidím tam, že i ta baterie už se jí moc nechce, aby se nám to nevyplo předčasně. Tak jo, takže já jsem rád přišel, rád jsem vás poznal, doufám, že tady vám toto nějak pomůže. Já jsem fakt vděčná, že jste se ozval, protože já za ten rok, co to
když vám nepomohou, že vám nepomohou žádná média, na Facebooku se vám nikdo neozve, říkáte, že jste posílala na ty televize různě. Mě teda dvě ženy mi to sdílely. Ne, to víte, co ten Facebook, to je spíš taková jako odvádění pozornosti, nic moc jako nestane. Teď mi to jeden pán psal, že mi to poslal nějakému primářovi, ale to je zrovna nemocnice, kterou někdo se nějakým způsobem likviduje, takže se budou přesouvat, takže to je zrovna taková. A jeden pán mi teda napsal, že to poslal asi na 10 stránek, ale už je to taky asi 3 týdny. To je Facebook. Ne, tohle to je Facebook, to jsou takový ty různý facebookový jako sliby a psaní, a tam se na Facebooku se víceméně nic nestane. No. Tam je potřeba to šířit trošku jiným způsobem a hlavně je tam potřeba ta aktivita, je to potřeba prostě poslat vysloveně někam dál. No. Dobrá, tak jo, tak já moc děkuji za rozhovor, doufám, že vám toto pomůže. A vy můžete kromě tohoto videa, sledujte nás na YouTube nebo na dalších sítích, kde zatím teda ještě máme dovoleno mít kanál. Pokud by třeba se někdy stalo, že na YouTube bychom to nemohli mít, tak snad webová adresa www.jinemedium.cz, dříve Česká nezávislá televize Petra Orteka. Budeme se snažit natáčet třeba nějaká další podobná, další podobné příběhy a vy snad třeba dokážete se zapojit a pomáhat vlastně potřebným, kteří tu pomoc potřebují, a uvidíme, jak budeme moct pokračovat. Mějte se krásně. Děkuji za rozhovor a teď je to na vás. Naschledanou. Já vám taky děkuji, naschle.